Zdravíčko nám já pána, jsem Filip Pozitel z dalšího videa z hry Hercování 4 z modu Millerium Dám s Říši Rímskou a v minulé epizodě jsme docela, ale docela dost jako postoupili do Ukraviny a tohle z toho epizodě bychom mohli obklíčit tady tyhle ty divize postoupit ještě víc tady, protože tady jsme teď udělali díru, kterou oni si jaksi nejsou schopni zacelit díky Němcům. Opravdu jim děkuju. Velice mi pomohli a zkusit možná i v Bělorusku něco vymyslet, protože tady to taky vypadá oslabeně. Dobře. Abych to moc neobkecával úplně. 14 divizí od Maďarů. Beru. Jsou tady hned kousek a já je teda sakra, na ně budu muset ale vytvořit maďarskou armádu. Takže nová speciální, no. Uděláme cizineckou armádu, přímo bych to pojmenoval, protože toto je otřes. Uděláme prostě kompletně cizineckou armádu. O dost lepší nápad. A uděláme ještě jednu věc. A to, že změníme trošku. Toto jsou ty zbytečné divize v podstatě, ty slabé. Ještě tady tomu musím dát nějakého velitele, tak. A změníme trošku to, co mají dělat tady ti. Protože je pošleme všechny. Protože všechny pošleme, já to musím nějak vymyslet, ale tady je pošleme. Kompletně všechny a uvidíme, co z toho. Teď hlavně útočit. A možná spojit, když se zadaří, tak možná i spojit hranici s Němcem. Když se zadaří jenom. Protože se klidně zadařit nemusí. Ne, sem pojďte. Protože oni už se, když se na to teď podívám, tak oni se snaží si to nějak ubránit ty své hranice. I když se jim to nedaří, tak se snaží. A sná se cení. Už jsou tu, za chvilku tady budou, to je celkem velká armáda, co sem táhne totiž. A tak prostě, takže tady to teda vychází, to tady to tak vypadá. Tak pojď. A nebo že bych je poslal sem. Ne, vyšlo je, no když ty vole. Ne, už jsou tady skoro, takže je tam nechám. Oni se tam za chvilku přesunou ty zbytky. Tyhle to ale hrozně trvá. Tak, a tohle se mi teda povedlo. Můj cíl teď bude vytlačit je. Z nějakých určitých míst. A tím si tady teda zajistit už jasnou převahu nad Kyjevem. O, tady vidím chybu celkem dost velkou, to je špatné. Obrovská chyba tady. Hrozný. Tak. Teď teda moje cizinecká legie. Kaš. Samozřejmě Maďaři na to serou, to se dalo nějak předpokládat zhruba. Že někdo se na to vysere. Takže tam vyšlu na takhle. A zkusíme, tady se jde? Nejde, jak to, že se tady nejde dál. Tady teda propojíme ty hranice. S Němcema. Oni je nejspíš zaženou, jako já nevím, jak to bude pokračovat, protože toto nevím, jestli vyjde, toto by mohlo. Ne, tady je řeka vlastně, tak to mám smůlu. Ale hej, dostali jsme se zase daleko jako prase. A můžeme útočit dál zde, to je důležitý. A nebo, že bych ty všechny, to je lepší nápad, já bych se, jo, to je ideální nápad. Svoje cizinecké legie vyšlu. Toto je ono. Nevím. A já vyšlu sem. Dobře. Jinak ještě jednou. Už jdou všichni tam, to je v pořádku, tak to má vypadat. A Němci nám zmizeli. Nevadí, nevadí. Dostali jsme se dost daleko. Tak a mohli jsme zaútočit možná i zde trošku, protože tady než se dostanou ty divize, ty posily, které se mají přijít za nějakou dobu, určitě, tak bychom se mohli dostat dál.
aspoň o maličko, tady aspoň o trošku se tady probojovat dál, to je účel prostě všeho. Se tady o maličkej kousíček dostat dál tady nahoře. Počkej, kde je tady ukravina? Tady. A to bude taky důležitá věc, než se tam dostane nějaká divize, která by nám to mohla zhatit, tento útok. Kdo to chce vrátit? Ne, kdo? A Hungary, no tak to je dobrý, no. Tak aspoň dobít Sevastopol do té doby. Aspoň ten Sevastopol se pokusí ti. Jak to vypadá tady nahoře? Výborně, podařilo se. OK, tak tady jsme trošku teda pronikli dál, zkusíme úplně a zastavit se až tady. A tady ten valí ještě dál, dobře. Tady se nám to povedlo extrémně dobře, to se musí nechat a zkusíme se dostat ještě dál. Než se nám to pokazí úplně celý, než nám totiž ty divize za ruku seberou. Dobře, už si ještě brali Maďaři zpátky. To nějak zvládnem ještě. Za kus je seberou i ti druzí. Aspoň ještě stihnou vytlačit odtamtud, tyjo. To by bylo skvělý. No tady aspoň jo, jednu divizi tady naši máme, plně připravenou a vybavenou. Takže když se stihneme tady dostat tady do toho, tak to ubráníme, ten Sevastopol. A my jsme tady Donsk, dobře, k Donsku bychom se mohli taky za nějakou dobu už dostat. Zkusíme tady. Tady máme totiž ty divize o něco lepší vybavené jak oni. A toho já hodlám využít. A zkusíme je takhle sundat všude tady tím způsobem. Dobře, tady chvilku počkám, než se do toho nějak rozjede. Když jsem doufám, to jsem rád. Tady se nám to taky povede, takže náš cíl je zde. A na nějakých místech se nám to nepovede, to je pěkné teda. Nebo takhle, že bychom to zkusili tou jednou divizí, mohli bychom se pokusit. Takhle. A napadáme teda teď Bělorusko docela účinně. Bělorusko se nám daří dobře. Se jako musí nechat, že Bělorusku jedem. Oni si to za chvíli seberou, takže já to nechám všechno tady. Kam valí, odkaď valijou, co to je za šit? Proč? Z jakého důvodu? Dobře, to se nám asi nepovede. Dost, stopnou všechny údery. Potřebujeme stabilizovat frontu. Ale tady jsme je dostali, si myslím, jako. A Ukrajina si myslím, že za chvilku kapituluje. Kolik má ještě Ukrajinci divizí? Jak jim moc to ublíží? To mě zajímalo, jak moc jim to ublíží. Jestli budou mít nad, no nemají ani nad 20, co je tady, 14 až 20 je taky prd. Mají málo divizí, co si budem. Počkej, tady to není úplně stabilizované. Nebudem tam učit. Ano, už si je vzali ty svoje divize a já tady mám teda jednu svoji divizi. Se kterou to budu muset ubránit ideálně. Tyhle si mě něco posílají. 13 motorizet, tak to jsem z vás úplně odvařený. Jak to vypadá? 1807 chybí. 4200 a to už je blbé.
abych to trošku vyřešil. Chybějící věci. Kde to bylo? Motorizet. Proč mi furt chybí, když jsem zrušil motorizovaný ty? Jo, 10 000 v pohodě. Už je to v pořádku. Až mi zase budou chtít něco nabízet, tak to zase vyšlu sem a zkusím se dostat do Rostova, tady takhle to nějak zabrat, Kavkaz pomaličku. A hlavně tady uvězním tady tyhle ty divize, které se prostě tam uvězním a bude to. Teď přemýšlím o nějakém útoku, ale úplně ještě na to nebude ta správná chvíle, si myslím. Tady bych taky mohl zaútočit. Hlavně sem bych mohl zaútočit, ale to se mi taky moc nechce. Jak je to na letectvo? Oni musí ho dostávat šíleně na to letectvo, když se na to dívám. Počkat, ale tady jak to... Počkat, what the fuck? O, velice dobře, Muranmansk. Skvělá věc mají Muranmansk. Naše divize, naše aliance byla schopna dobít Muranmansk. Výtečně, tak to je opravdu skvělá zpráva. Muranmansk je totiž, tady se totiž něco těží, mám ten pocit, nebo ne? Aha, tak to se těžilo v normálním Hearts of Ironu. No, takže tak. A my jsme taky ale měli na tom zapracovat nějak už pomaličku. Na tom vítězství, jako já. My tady postupujeme sice víc jak oni, ale u nich to vypadá efektivněji. Přemýšlím co a jak dál. To je blbost. Možná takhle tak maximálně. A to nám nevinde, protože tam mají tanky. Jak to udělat? Že bych si pořídil atomovky a dobil to atomovkama. To mě zaujalo, tento nápad. Jo, já si připravím nějaké 4 atomovky, hodím to na ně a potom se mi pošneluje o dost lépe. Ty oni tady tak proti takovým slabým divizím nejsou schopni vyhrávat, já tady mám úplně proti sobě taky obrovský armády. Toto není fér. Náš cíl byl, aby kapitulovalo i Bělorusko, protože jak kapitulují Bělorusáci, tak bude konec války nějak, jako už se bude blížit ke konci, hlavně až kapituluje Ukrajina. Tak jako už budeme hodně blízko u konce. Ještě jednu tu atomovku potřebuji, abych to mohl shodit sem, sem, sem a sem. Jo, bude to. Wow, cože, my to tady nehlídáme, jak to možné? Odkud lítají naše, no ty jsou odsaď, jo, tady odsaď, jaký si lítá. Ten lítá ale sem, no tak toho sebrat nemůžu. Co ty, ty lítáš sem, tak to hoď sem. Volgograd to dostal. Odsaď, co si lítá, toto co, no jasně. Tak to přesuneme, ale kam to přesunu, tady nejsou volné letiště úplně, o, sem. Hodíme to sem, tak. Tady tím teda získáváme jasnou leteckou převahu i tady nad tím. Já možná bych zkusil udělat jednu věc. A to tuhletu. Já bych to tady podpořil, tady těma dvízema. Rozdělil bych to 6-6-6. 6. Tady 6-6-6-6. A dokázal bych tím určitě něco udělat ještě. Protože já si myslím, že až dobijem Donsk, tak bude konec Ukrajiny. Což by nám pomohlo, o tom žádná, konec Ukrajiny by byla vítaná věc. Jak to vypadá tady v Muranmansku? Jak to nemůžou vyhrát, tyhogo? Je hrozný. Takže. První část sem. OK, takhle. Plus další. A takhle. Už to mám připravené, ty 4 atomovky dokonce, takže ten útok bude dost silný na to, aby jsme to tady... Já si ještě počkám, to bude důležitá věc, počkat ještě chvilinku. Stoupá to? Stoupá, dobrý. Takže tady ještě chvilku vyčkáme. Tady nechápu jak Rusové útočí, nechápu s čím, ale zvládají to útočit. Což se jim musí nechat, že v tom jsou dobří. No, já si myslím, že už by byla čas zaútočit.
Ne, ještě to stoupá, ještě to necháme chvilenku. Ještě to neustále to stoupá, takže ještě chvilku to nechat. Ještě malou chvilenku. Jak jsme na tom vůbec s těma tankama? Měli jsme větší nebo menší ztráty, těžko říct, ale teď vyrábíme 20 tanků, úplně, to je dobré. Ale teď tvá, to je naší velké, už páté nebo šesté, páté generace mám ten pocit. Těch vyrábíme taky ty pálky. Já si myslím, že je čas. První část útoku sem. Budou to podporovat tanky. Druhá část útoku sem. Třetí sem. Čtvrtá sem. Co to bylo za šít? Chybí atomovka. To se nějak zvládne. Už můžu, dobrý. Taky tam zhodíme. Já ty tady hovno vidím přes ten kouř. Ty to se vrátí, jo, nebo to já to rozpůlím a část jich tady zůstane. A klasický ten rán zase bude tady. My se tady zase budeme snažit co nejrychleji postoupit tady do těch ukrajinských měst. Donsky náš. Mají ještě, oni mají Charkov, sakra, ten jsem zapomněl celkem. Charkov, to je zmetek ten Ukrajinec. Sakra, ty máš jít sem, vole, ty vůbec neposlouchají ty moje divize, tady tak. Tak. Do Rostova, sem. Toto rozdělit a částečně to vyslat i sem. Pak kapitulovali. Toto kdyby se nám podařilo takhle obklíčit, jak to teď je, co bych za to dal. Ale tohle to nám dává celkem nebezpečnou věc a to úplný rozbití našich. To budu muset trošku pozměnit, takže. Tady tahle ta armáda se vydá přesně sem. Kolik je? 70 divizí. Takhle. Dobré. Tahle ta armáda se vydá nějak sem to udělat. Sice nevím jak, ale nějak budou muset vymyslet to. A tady máme jenom jednoho. To jsou dva tady, dobře. Ne, já už vím, já to ještě trošku změním. Takže. Sakra, říkal jsem, že jsem to chtěl zlikvidovat toto, proč to tady furt? Tak. Takže. Tady tihle cti. By možná byli schopni, ukáž? By to byli schopni dát celý, skoro celý. Posem. A tím to trošku vylepšíme. Tu schopnost obrany. Doufám, že se budou hýbat aspoň teď. Jo, teď se hýbou, to je nice. Teď oni okamžitě začnou nás napadat. To jsem čekal. A budou muset s tím něco začít dělat. A my můžeme zkusit udělat zajímavé. No to asi nebude mít úplně cenu to udělat tak. Tady se naše tanky snaží, budou snažit, no, ale já to udělám trošku jinak s těma tankama. Já vím, jakože je, co a jak. Oni mají Poltavu, hlavní město. Dobře. Tady by se jako měli teď začít bát, protože já udělám tohleto. Tyhle, dělejte. Dobře, troška změna lehká. Když nemusela by to být lehká změna. To bude záležet na našich divizích, jestli to teď budeme schopni nějak zvládnout tu obranu. Což vypadá, že budeme schopni zvládnout naši obranu teď. Nebo tady tu částečnou obranu. A rychle jsme tady teda obklíčili divize ruské. To je pěkné, to se nám povedlo hodně dobře.
Teď zachráníme ještě tady, tenhle ten kousíček země. Je mi jasný, že nás budou chtít zničit. To mi je víc jak jasný teď. Takže já je musím zničit rychle, jak oni mě. Tady už to teda hlídám Charkově, tady tak, jasně. Tady by to chtělo něco ještě dotáhnout. Skvěle. Já si myslím, že to vypadá dost nadějně a že hlavně zase pouštíjou nějaký území, které by si mohli normálně bránit. Takže postup do Běloruska je jasný a nezvratný teď už. Nemají šanci, si myslím. A nebo taky mají, sakra. Tady to takhle podpořím, to mi asi sice nevinde. Ale zachráním tím to. Ale hlavní věc, která se mi tady povedla, je to, že Rus zaprvé nesebere tohle z toho území, nebo se mi nějak nechce, on ho možná časem sebere, ale zatím ho nesebral, což je obrovský úspěch zase, a já můžu udělat tu věc, že prostě na ně zaútočím a úplně zlikviduju. Tady tak a tady tak. Uvidíme, co z toho a jak to dopadne, tady tohle to rychlostní obklíčení. Doufám, že se nám ho podaří zničit. Proto to je opravdu rychlostní obklíčení, jako. Ale já jsem rád, že tady jsme to hlavně zachránili, jo? Protože Rusové teď budou muset nějak hodně rychle dotáhnout tanky do těch míst. Což nevím, jak hodlají udělat. Protože oni mají vlastně ne tanky, oni mají jenom v tankové divizi. Já jsem ještě u nich snad neviděl normální divizi, ve které by nebyl jediný tank, kromě těch pěchotních, které mají. Ty ale prostě asi pro ně budou narychlo udělané, si myslím. Tak, tohle jsme teda zvládli. A teď teda přichází zase další vlna úprav. Takže, tady takhle to. Tak. A teď tanky. Tanky vyšlu do Běloruska. Všechny tanky vyšlu do Běloruska. A zkusím s nima dobít Bělorusko. Co to je? Kingdom of Italy a někdo tam má hlavní město. Já jsem se lekl, že se mi tady vylodili a že mi sebrali všechny dobrý města, do prdele, já jsem se tak lekl teď. To je ukrajinské zase hlavní město, dobře. Tyjo, my se fakt ale budeme schopni teď docela dobře bránit, jak tam dostaneme ty naše tanky. Tak v tu chvíli padne u Bělorusové, protože jsme teď to Rusům dosti znepříjemnili tady. A náš cíl je teda teď novej by Bělorusko. Jak jsme na tom s těma tankama? My jsme měli kolik minus? Minus 3000? Jo, že? Teď máme minus 2300, to je pěkné. To je pěkné, ty tanky se nám jako staví hodně dobře. Další atomový výbuch do Smolensku. Dobře, proč třeba nebombardují Moskvu a takový města? Jak to vůbec vypadá v... u Muranmansku? Útočíme teď my, jsme na řadě, dobře. Tady máme obklíčený divize, nevadí. Pro nás je to ještě víc dobře. Tady máme 11, jo, už tam jsou skoro všecky. Ještě tam chvilku počkám, aby tam fakt byly všecky. Se tam dostali. Ty, vypadá to dost nadějně s těma našima tankama. Tady by mohli udělat jako celkem velký bordel. Máme dvě atomovky k dispozici. Za chvilku teda budeme mít dvě. A náš cíl bude, nebo náš cíl udělat tohle z toho. A naše tanky na to serou, ne, neserou, dobrý zázrak. Nevysrali se na to úplně, část se jich na to vysrala, ale větší část něco dělá. Za to jsem rád. To se cení. Ale tady mám strach, tady jak zaútočil, tak bude konec, si myslím se mnou.
Ale tady zase vůbec nemám strach, tady dokonce bych mohl útočit sám, a proč vlastně, že ne? No to nevím, jestli úplně jako dobrý nápad. A takže začneme útočit plnou parou na ně. Pokusíme se je prostě zlikvidovat. Naše útoky ve směs jako vycházejí. Jak jsme na tom tady? Olympiáda v Soči. Ty, oni se fakt jíbou úplně všechny ty divize. Nikdo nestojí na místě a nic nedělá, zázrak. Toto je bug. Proč tady máme dva stejný... What the fuck? Co to... Počkej, co? Počkat. Počkat, jsem někoho vyměnil do prdele. Tady jsou dva úplně stejně vypadající velitelé. No, asi to mají v rodině. Sakra. Jak nám to mohli obklíčit, to teda nevím. Ale zjevně se jim to povedlo. Ale Rusové teď dostali další ránu, jak to jde vidět. Protože úplně nevíjou, co tady s tím mají dělat, jak to zastavit. Tady jsou dva úplně stejně vypadající lidé, děláte si srandu. No tak, to ten mod vyráběl. Tak to je fakt dobrý, no. Takže tady jsme to jenom trošku rozšířili, to naše obranné pole, a já bych to mohl ještě víc rozšířovat, kdyby se mi chtěla, mně se chce zrovna, tak proč ne. Takže to ještě trošku víc rozšíříme. Jak to vůbec vypadá? Tady. Ježíš, tady je prázdno. Stává se. Nechce mi někdo, ano, výborně. To je 5 divizí a to mě kovnu. Ale hej, oni tam aspoň na chvilku ubrání, jo. Tady to je, doufám, někde. Kde jsou ty divize? Aha, tak to je kurva výborný. To jsou jenom 4, já jsem jich dostal 5. No, to je jedno. Hlavní je, že mám divize. A ještě by mi... Tak jsem dostal jenom 4 tím pádem, tak to je pěkný podvod. Dobře. Tady si myslím, že za chvilku jsem připraven a pořádně vypnu. Dvě atomovky jsou připraveny, už vidím, aj kam poletí, jo, dokonce. A mě ať neútočí tady. No, já bych to už asi odhodil, takže. No nevím, tady asi nebude potřeba atomovka, ale tady určitě. A tady taky asi ne, ale tady určitě, i když. Tady už hážu, tady nepotřebuju. Tady taky asi ne. Nejspíš tady. A nic se nestalo, klasika. Počkej, já jsem to ježiš, mě se to zrušilo, ten útok, který jsem měl naplánovat, když jsem změnil omylem toho generála, jsem vůl. No, hned to funguje. Samozřejmě tady ještě půjdu, to i trošku ručně to půjdu. To musím. Aby to vypadalo nějak dobře. Aha, my jsme dokonce nějaký míst i vytlačili, jo, tak rychle to valí. Tak to je na... Ty vole. Wow. Do Minsku, trošku to rozdělit, sem. Tak ty to jde fakt dole hodně dobře, jako. Tady bychom taky mohli dál trošku se dostat. Jako Rusové úplně nejsou schopni dělat nějakou normální obranu v tuto chvíli, co se tak na ně dívám.
Všechno se to hýbe jaksi nějak. Právě teď jsme se asi dostali do toho období, kdy Rusové jsou tak zničení, že už prostě ne, už nepůjde žádná obrana. Pokud nechytnou druhý dech jako Sovětský svaz, že by byl nerad, kdyby něco takového chytli. Mně to vyhovuje totiž absolutně, jak se teď nechávají úplně šikanovat ode mě. Jen mi tanky jedou hrozně pomalu. Jdem do Gomel a zkusíme tím zničit. Tyjo, tady bylo celkem dobrý, kdyby spojil a uvěznil tady tyhle ty divize, které jsou zde. Že tady úplně nemám s čím spojovat, jako. O, Němec mi něco nabízí, kolik? 5, proč ne? Ženy jsou tady teď, že? Dobře. Takže tady tak. Spíš takhle to bude efektivnější, takhle. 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 Tak. Myslím si, že to zatím vypadá i celkem dobře. Že Rus je absolutně zmaten z mého útoku. Což by taky mělo být, to je v pořádku. Jo, jako dostávají dobře teď, to se jako musí nechat, že Rusko není schopno bránit v tuto chvíli úplně účinně svoje území. Z začátku to byla jako dlouhá bitva, ale nakonec vypadá, že bude zdárná pro nás, ne pro Rusáky. Za což jsem zase rád jak prase. Tady tím zničím Bělorusko teď, možná. Mám Gomel. Takže ještě Vitebsk. Ne, Vitebsk nemusím dobíjet, to jsem rád. To mě zase udělali radost. Se pokusím ještě vytlačit odsaď, dokud to jde. Jako dostávají pěkně. Jen jsem se začal všímat díry v hranicích, to je jedno. Co to je, oni se zpátky dobili Kyjev? Oni tady udělali nějaký útok, aha, dobře, nevadí, v pohodě. V pohodě, vychangeovali jsme jenom území za stát. Takže jim kapitulovalo Bělorusko a oni nezabrali ani Kyjev. Gratuluji. Zkusíme ještě dál se dostat. Protože můžeme. To vypadá skvěle. Tady už mám ty. A tady mi jdou Němci, kteří jsou docela dobře připraveni a možná bychom byli schopni dobít Rostov. Nebo Rostov, aspoň tady k těm malým městům se dostat. Rostov úplně ne. Jako vychází to perfekt. Tady zatím nebudu úplně, se mi nechce vstupovat na ruská území. Zatím jenom. Zatím Rusy necháme takhle trošku existovat. Aspoň na svých území, když už nikde jinde. Tady zaútočíme a zkusíme teda je obklíčit. Kam se zase drhají všichni? Já si prdel. Já vím, že jsme tady teď udělali trošku větší postup, ale to se teď hned spraví. Na tom se pilně pracuje, na tom spravení toho. Naše tanky, tyjo, ty naše tanky ztratili vůbec něco? My jsme ještě... Tady při tomhle tankovém útoku jsme ještě získali tanky navíc. Tak to je jako dobré, no. A to si myslím, že půjdeme spíše do mínusu. Tak, teď jsme vyřešili tohleto. Teď začneme řešit, no, teď nezačneme řešit ještě nic. Bych jako tak řekl. Teď napadneme tady ty, protože nám chci to pokazit úplně celý.
nebo takhle prostě nějak. Tady máme teda tanky, který začnu teď využívat aktivně. A zkusím s nima něco vymyslet tady. Tady jsou obrovský armády, které jsme tady uvěznili. Který nevím, jako jak chtějí tam odsaď dostat. Možná tady, protože tam tady to někam valí. Už víme, jak je tam chtějí dostat. Zautočíme na ně takhle. Tady jsme teda úplně přepůlili. Protože tady jsme soustředili odpočatý tanky. A zkusíme tady i zničit, jako když už jsme u toho. Takže tak. No a teď se bude teda pracovat na tom zlikvidování toho obklíčení. Což asi bude jednoduché, protože ruská armáda nevypadá. Teď už to vypadá, že budeme schopni udělat i frontový útok. Tak na to špatně na tom jsou. Tak moc špatně. Do mě zase co nabízí? O, 15 divizí. Beru! Ten taky dostanu a rovnou už jim načrtnu tady těm nějaký ten úder. Který by mohl jít takhle. Skvělý úder. Tady tak bude ten náš úder teda. Oni tady dokonce nemají ani divize, tak blbě na tom jsou. A teď už bychom normálně měli být schopni Rusa zničit. Já nevím, jak na tom je se stabilitou. Takže se uvidí, co všechno bude muset zabrat a co ne. A co nebude muset zabrat. Jo, hele, ale jako na to, že my vyhráváme, tak tady se celkem prohrává. Fašisti v pohodě, ti nám moc nevadí, jo. Ti nás ani neohrozí, jo. No, mám tady nacionalismus a fašismus se nám tady jako jediné, co se nám tady zvyšuje pomaličku. Jinak mám všechno, co potřebujeme. Jinak máme tak 75% monarchismu, takže to potřebujeme přesně a tak prostě. Teď je teda zkusíme zničit i tady a nějak zorganizovat nějaký další útoky. Takže tímhle s tím padlo Bělorusko i Ukrajina, mají maličký území úplně. Tak, teď začneme vymýšlet my, co a jak dál bude. Takže je jasný, že tady tyhle ty divize, tady budu pořádně roztahovat, tady tak. Načrtneme jim nějaký takový normální útok v celku. Třeba tady tak. Tanky. Kam půjdou tanky? Půjdou na Moskvu. Půjdou na Moskvu. Tady tak. Toto bude útok na Moskvu tankovej. A... kde mám tady ty blbečky? Tu je mám a tihlensti se, no toto jsem trošku podělal, si myslím. Protože jo, třeba tady tak, Charkov. A tihlensti půjdou prostě na Volgograd jenom. To se celý začne hýbat, doufám. Doufám, že toho moc stát nebude na místě. A tady jsme na tom jak, už jsou tady ti Maďaři, jo, za chvilku tady budou úplně Maďaři a zaútočíme teda zde. No já už to překročím rovnou. Ne, proč? Já chci, co to je zašít toto, chápete to někdo, tady to? Řekněme, proč tady nejde projít? Kde se stala ta hrozná chyba? Který noob tohle z toho dělal? No tak to nevadí, no. Takže to asi nebudu ani hlídat, protože to nemá cenu pro mě. Já z toho nic extra nedostanu. A udělám spíš toto. A půjdu takhle. Ti tam teď povalijou teda. Tady se mi teda budou za chvilku ještě z... No jako... jsou na tom špatně, co si budem. Co to je? Kde se to tu vzalo? Kdo to udělal? To je hrozný.
No a tady už máme rovnou špatný zásobování, takže tak, jako skvěle. Ale tady jsou schopni si to ještě bránit, jako. To jim gratuluju. Jak jsme na tom s tankama? 1600 nám jich chybí, to se dá na to, že máme kolik? 29 tankových divizí. To je v pořádku plně. Takže tuhle tu epizodu uděláme trošku delší, bych řekl, i můžem, proč ne? Proč tady útočí, jo, ti norové, co dělají, proč nehrajou tady norové, proč si hrajou u nás? Takže, jak jsme na tom s tankama? Připraveno? Naprosto. První útok, jak jsme na tom tady? Tady ještě? No. Kompletní útok. S většinou věcí, které máme. Tak a teď se na to budeme dívat jenom z výšky, jak Rusové dostávají, protože tohle teď už to nezastavijou. Právě teď jsme se dostali do té chvíle, kdy už to je pro ně tak blbý, že už to nezastavijou. Kolik mají dohromady divizí? Přesně, kdybych se tak jako, kolik máme? 74%, jak to, že Němci mají tolik, to je pěkný podvod. Kolik mají Rusové? Aha, to jsou továrny. Aha, 27 až 67, no já si říkám. Já si hned říkal, co to je za shit. Oni už jako fakt nemůžou, dobře, tak to je smutné. Tady se utočíme teda s maďarskými a prostě s cizineckými legiemi. Že já tomu furt říkám ty cizinecké legie, mi se to hrozně líbí, ale prostě s cizíma jednotkama, které nejsou moje. A jdem hodně rychle. Já bych možná u těch tanků zvolil agresivnější postup, vlastně u všeho. Oni absolutně nemají jednotky na to, aby se to bránili, takže tak jako. Ti už teď skončili. Takže možná tohle ten díl kapitulují Rusáci. Jako, máme furt dost velký manpower. Němci na tom budou hůř, si myslím. Ne, a Němci, ne. Ne, ne, teď ne, Němci, teď ne, prosím, teď ne. Várvid na to, ne, já nejsem připravený na várvid na to. Nemůžu ještě napadat. Nemůžu ještě zničit tohle z Kanadu. Počkat, ale na to jenom Kanada, co dělají? Počkat, várvid na to. Z čeho se to skládá ten výzkum přesně? To se skládá z napadení z Polska, ne vlastně? To není tak várvid na to prostě, no není. Z napadení Česka, Anschlussu, který už nejde. Polsko, Francie, Británie, co jsme udělali rychle za ní. Rychle za ně. Ale Baltic States tu ještě je. Takže možná si budou ještě, a výborně, máme Saratov. Saratov je teda náš, tady se blížíme k Sankt Petersburgu. A tady se blížíme k Volgogradu. Uděláme to trošku agresivněji, jak jsme na tom? Kolik jsme jim zabrali velkých měst? Jedno zatím, že? Jo, jedno velké město. Před náma jsou další tři teď. Před náma jsou tři, potom asi ještě budeme zdobít Archangelsk a nejspíš i Jekaterinsburg a to doufám, že bude všechno. Jestli to bude víc, tak to bude pěkně blbý. Ale teď to jede hodně dobře. Tady jsem teda dal ten rozkaz, ať dobijou ten... Ať dobijou v podstatě Stalingrad, ještě mě se tomu nechci říkat Volgograd, vždycky to byl Stalingrad, tak i teď je to Stalingrad. A tady jsou teda poslední divize. Které by byli schopni ještě, no, ne změnit, ale chvilku se bránit. Jak jsou na tom naši spojenci, hlavně z British Rai? Co vymýšlíjou? Jo, monarchismus, tak to se mně líbí. To dělají velice dobře. Progresivisti, tak to je kurně dobrý. No to je jedno, mají 31 divizí, no to se bude zvětšovat tady ty divize, já si je potom když tak budu brát od nich. Tyhle to už jsou na tom tak blbě, že nejsou schopni se bránit vůbec. Oni se nejsou schopni, oni mají dostatek divizí na obranu.
To je smutné docela. Oni buď nestíhají vůbec ustupovat ani a my je potom takhle zdrtíme. A za chvilku jsme v Moskvě, ale to pro ně vůbec není dobré. Za chvilku jsme v Moskvě. Sankt Petersburg je v celku daleko ještě a jsou tam ještě schopni se jak se moc bránit. To se mně nelíbí vůbec. Tady je za chvilku máme, i když nevím co tam máme, tady nic není. A Volgograd už máme, a my jsme už dobili Volgograd, dobře. Jo, trošku to narostlo. Ale asi ještě budeme muset dobít takový ty velký města. Teda velký města, tady ty vzdálenější města, jako je ten Jekaterinburg a Archangelsk. Tady jsme taky zaútočili tady na té straně, no tady už taky bránili jenom ty dobrovolníci z Číny. Takže tak moc špatně na tom jsou. Jsou na tom tak špatně, že to ani nejsou schopni bránit sami. Tady je úplně odřízneme tady ty divize. Jak jsme na tom s kapitulací Ruska? Jsme v polovině zhruba a ještě nemáme Moskvu. Tak to je dobré v celku. Ti na tom asi úplně nejsou dobře. Vlastně co budu chtít dělat tady s těma slovanskýma státama? Si vlastně dám jako loutky, že? Abych potom měl výhodu proti Němcům. Jo. Dáme si jako loutky. Sice nevím, jestli Ukrajinu dávat jako loutku. Budu si určitě chtít zabrat Podkarpatskou Rus. Tohleto. Trošku se to tady pozabírat ještě. Ale jo. A zmizela Moskva právě teď. A Rusko je před čtvrtinou kapitulace, jim za chvilku bude chybět jenom. A my tady uděláme poslední úder. Který je úplně zničí. Takže tak. Takže poslední úder. Tady na tyhle jednotky. A tady vstupujeme pomaličku už do našich vlastních území. Já to tady rozpůlím, ať se mají dobře zase. Tady tak. Ano, teď si berou ty jednotky zpátky, to mě nevadí, to je stejně už konec války toto. Jo, moje tančíky vlastně, na to jsem teď zapomněl, jak jsou na tom moje tančíky? Jo, dobrý, snížili se to. Tady zase trošku proměním, lehce jenom. Kde je Jekaterinburg, je zde. Dobře, Archangelsk je zde, no, takže já už vím, co udělám, takže. Normálně to zase vemu. Udělám takhle. No jasně, že už mají hlavní město Archant, prostě to je jedno, mají něco prostě. Mají tady tohle z toho Archangelsk. Naše tanky budou mít nový jasný cíl. To podpořit útok tady. Tady to totiž celkem vázne. A je tady ještě něco, co by mělo dostat nějaký úkol? Asi ne, co? Tak, škatulata, hejbejte se. To teď budu muset fakt, aby se trošku hejbalo. Ale zkuste je trošku zničit. Já vím, že se vám úplně nechce, ale bylo by to dobrý nápad. Aby nám tady časem nedělali potom paseku. Staneme se sem ještě, Kavkaz jim teď prostě jdem sebrat. Grozný. Já nevím, jestli mám rozkouskovat to Rusko. Protože si myslím, že třeba na Čečensko a tak. To si nejsem jistý úplně. No uvidíme, to se zase všechno uvidí. Ty ale když nad tím přemýšlím, tak Řím byl tady tak, ne? Nějak. Řím vedl i takhle, kolem tady Rudého moře, nebo co to je? Nebo Mrtvého moře. Co je to za moře? Černé moře? Dobře, Černé moře. Dobře, ty Černé moře, co to je za šit? Vůbec nevím, co to je zač. No, dobře. Nebudu tady ukazovat svůj neznalost zeměpisu. Ty vole, ale už mi to sere, jděte do prdele. Zkusíme to tady už dokončit nějaký ty věci. Tady jsme dokonce tak daleko, že už je ničíme. Tak blbě na tom jsou.
Jak jsme na tom my? Jsme připraveni? Ani náhodou. Ani náhodou. Ještě chvilku to budeme muset vydržet. Zatím se budeme soustředit tady nahoře, teda tady dole spíše. No ty vogo, ale... Aby nepřišla kapitulace dřív, než jsem počítal. Protože oni na tom fakt nejsou dobře. Ty to ničí, že? Jo, dobře, v pořádku. Ty pojď sem. Takže teď uděláme tady tuhle tu věc. Jinak tady takhle. Takhle. Tam by zase měl pomoct k vítězství zde. A konečně se zbavím tady těch zbytečných divizí, které tady mám. Nebo těch slabých spíš divizí. Jasně, už si to berou zpátky, to své území. Aha, tady někdo už započal útok beze mě. Nor zase? Nore, ty mě to tak sereš zase. On mi úplně kazí hranici, Nor. Já bych dneska ho dělal hodinový speciál, proč ne? Tady takto všude dobijem. Výborně, a teď se konečně můžeme zbavit tady těch divizí, hurá. Toto jsou jenom tady ti, jenom tady ti, jenom tady ti, jenom tady ti, nazdár. Najednou mám ze 4,5 milionu do armády lidí, takže tak. Tady se teď hýbou tady ti. Za chvilku teda zautočím i tankově. Jo, zautočíme tankově, přišel čas. Jenže tankově jsem to jaksi pokazilo celý, se mi zdá. A nebo útočíme, já to prostě... Počkáte, já se na to podívám takhle. Neútočíme moc tankově. Zajímavé. Ono to půjde, jo, už se to rozhýbává, jo, jo, už to pojede. Už to pojede tankově. Tak, rovnou zautočíme i takhle. Ať se tady nenudíme. Postupujeme nebo jen tak, jako se díváme? Aha. To všelijak ještě rozhýbává, dobře. Dobře, a s těma tankama útočíme, to jsem rád. Tak to má vypadat. Mají vůbec ještě nějaké letectvo? Nemají absolutně letectvo, já už bych tady to mohl zrušit úplně. Tak dobře na tom jsme. Už nemusím ani bombardovat, ničím jenom své louce to. Ničím své louce jenom... Továrny. Jako řekl bych, že se tady ta válka vydařila. I když si se ještě ani u konce, tak už v podstatě je. To už jsme vyhráli. Další válka už bude tak maximálně s EU a s Německem. Možná s NATO. Spíše už jenom s Německem, jako když se tak vemu. Ještě napadnu ten Irák. A potom pápa. Počkat, nebo takhle se podívám. S kým ještě mám, no? Prostě zničit NATO, budu muset. Teda NATO, Berlín, Alianci. NATO je někde tady nahoře, který mě vůbec nezajímá. Takže tak moc dobře na to jsme. Hlavně bude zase dost důležité se zpamatovat tady z té války. Vyrobit dost divizí na to, aby jsme byli schopni to nějak zahrát slušně. A možná Němci napadnou Poláky. Do té války bychom se ideálně mohli vmístit. A dobít si Polsko. Když jsme se totiž dobili Polsko, tak v tu chvíli zase začíná to, že já mám právě tady v tom zase výhodu, že budu mít další loutku na své straně, protože Poláky se zabírat nechcu. Jako ještě tady jeden hráč a to je Čína, ale ta se asi úplně nebude chtít mísit do války, kterou úplně jí nezajímá, protože to bude proti Berlín Alianci.
Co vlastně dělá Berlín Aliance? Protože já z nich mám, tady já mám takový pocit, že za chvilku budou totiž dělat, viděli Anschluss, pápa, není Rakousko. A za chvilku teď budou dělat tohleto. Takže tak. Už můžu započít ten velký útok. Ježišmarja, co se tam furt hýbe? To už má být dávno vyřešený tady ty věci. Co to má být? Tady se dokonce už za chvilku spojujou ty hranice. To je nice. Počkat, tady tanky by mě zajímaly. Tanky jedou, tanky to šnelujou perfektně. Tanky se mi vyhovujou, ty tady jedou, dobře. A za chvilku teda budou v Archangelsku. No, už přišel asi ten čas zaútočit, jo? Už to šnuluje dobře, jo? Krása, krása. Krása, krásoucí, už to jede krásně úplně. Takže tak. Takže toto jako je pro Rusy hodně dobře. Toto je pro Rusy tak blbý, jej, danečky. A tady jsme dokonce spojili ty hranice. Takže tady jsou hodně na tom blbě prostě. Jasný, jak dobijem Archangelsk, tak je konec války. Možná i předtím, protože když se na to, no, asi ne předtím, ale Archangelsk, Anchal, to je jedno, nebudu to vyslovovat. Je jasný konec války už pro Rusko. Pane, jestli tam ještě dostaneme, tak tady určitě budou nějaké taky menší městečka a vesničky. Když se na to podíváme. Sakra, kde to uvidím? Jo, vlastně takhle to uvidím. Tady, jo, prostě tady toho ještě celkem dost, když není, no, to je jedno. Tak, ať mě to teď neutrahuje. Už vydáme 10, 11 stíhaček denně páté generace. Kolik jich mám v záloze těch stíhaček? 7000. A 7000 mám pocit, že je dost. A ještě jedna otázka, což je to všechno opravujeme. Dost věcí. Díky terorismu. Ve Francii, v Ukrajině, Bělorusko a Rusku. No, tak to je fakt skvělý. Tyvá, tady si jako tam mají jakýsi divize, když se tam tak sem tam kuknu, když tam vždycky projedou ty naše německé lodi, tak se tam celkem objeví vždycky. A ještě tady je další problém, který tu je. Švédsko, no on to není problém, ale je to nebezpečná věc. Ty vole, kde nabrali tolik divizí, co to je za šit? Ani kam ti Švédi, co to je? Kolik mají továren, si nás až 20 to nemůžou dávat. Hrozný je, what the fuck? Co to má být? A ještě bych potřeboval Maroko dobít. K tomu mám vyhlášenou válku, nebo bych musel vyhlásit. Bych asi musel vyhlásit, viď? To je taky jeden z hlavních cílů, to taky musím dobít, jako. Takže tady tak to připravím. Dává mu někdo podporu Maročanů? Nevypadá to. A kdyby dával, tak to budou nějaký už bezvýznamný státečky. Které jsou mi úplně jedno. Já bych potřeba, aby to valilo trošku rychleji, ale... Jako tady tohle už nikdo nezastaví. Se dostaneme k tomu Archangelsku, nebo co to Archangelsku, a bude konec. Perusové, já si myslím, že už nemají nic, skoro žádný. Kolik mají divizí? 11 až 18, no, to mají po vtákách. A Francie má jednu divizi a jednu továrnu. A už přesně i vím, kde to mají. Ne, nemají, kde mají tu jednu továrnu, by mě zajímalo teda extrémně. To mají někde tady. Tady jsou taky Němci. Jo, tady to měli. Nebo ne? Já nevím. Jo, to asi bude ono. My jsme tady? Co to je? Proč jsme tady? Co to je za... Co to je? What the fuck? Jsou novinky tady. Kde všechno mám ty svoje území zámořský? No a za chvíli jsme v tom Archangelsku.
Tak jsme na tom. Dobře. No a právě je to hodina, takže hodinový speciál končí. Já jsem rád za sledování. Příští díl dobijeme Rusko kompletně. Začneme se připravovat na válku s Německem. A prostě s Berlín aliancí, už to není na to. Napadneme Maroko. A to je asi všechno, co mám tak v plánu. Možná to Polsko s Německem a... Já jsem rád za sledování, budete si dejte like, odběr, komentář a u dalšího videa. Čus.